Vánoce jsou tady, nejoblíbenější svátky v roce, které jsou známé především svým duchovním rozměrem a klidným tichým rozjímáním nad narozením Ježíše Krista. V tomto svátečním období tradičně držíme půst. Uskromňujeme se a odtrháváme si od pusy. Mohou ale Vánoce mít i jiný rozměr? Možná tomu nebudete na první pohled věřit, ale Vánoce už nejsou jenom duchovní svátky. Je zde cítit všudy přítomná reklama. Vánoční reklamy nás totiž masírují, rozptylují a zdržují od toho opravdu důležitého. Dle průzkumu téměř čtvrtina z nás reklamy nesnáší a má k nim negativní vztah. Nesnáší reklamy. Ovšem téměř 40% Čechů uvádí, že mají k reklamám pozitivní vztah a berou je jako součástí atmosféry a Vánoc. Milují reklamy. Zároveň ale z průzkumu vyplývá, že 70% lidí se reklamou stejně neřídí v jejich nákupním chování. Je jim to uprdele. Přesto v tomto krátkém období, které trvá asi měsíc, některé firmy realizují i 40% svého ročního výnosu. Čím to je? Víme, a to dělají hodně jako mladí lidi, že využívají slevové akce během roku, že třeba jako nečekají prostě na 20. prosince a nevběhnou v panice do obchoďáku a nekoupí jako první, co jim přijde pod ruku, ale že třeba i jako různě v rámci roku využívají slevové akce. Slevy otevírají peněženku nám všem. Veronika Benešová je Head of Loans Insurance at Airbank and Zonky. To znamená, že pracuje v Airbank. Právě banky mají možnost vidět, jak lidé hospodaří a jak se připravují na vánoční utrácení. I z těch dat, které máme, tak víme, že 42% lidí si opravdu šetří na ty dárky průběžně celý rok. Že si to odkládá a to je ta správná cesta. Pro představu, české domácnosti plánují letos utratit přes 12 000 korun. Čtvrtina má padnout na jídlo, polovina pak na dárky. Právě dárky jsou finančně ošemetná věc. Největší pravděpodobnost zklamání mají dárky do 500 korun. Obecně pak platí, že s rostoucí cenou klesá i nespokojenost obdarovaného. Potvrzují se tak slova duchovního otce Vánoc Charlese Dickense. Není ale sleva jako sleva. Více o tom řekne odbornice na fake marketing Hana Korbáčik. Vemte si tuhle klobásu. V listopadu stála 100 korun. Před slevou akcí jsme zdražili na 150 korun. Pak přišla ale slevová akce, která byla 50%, takže klobása vlastně teďka stojí 75 korun. Jenže zákazník nevidí, že sleva je nějakých 25% a ne těch 50%. Přemýšlíte, kde ještě sehnat dárek? Vytvořte si účet u XTB s kódem Financial a dostanete zdarma akci, kterou můžete darovat. Investování je cool, tak darujte cool dárek. XTB, sponzor pořadu. Můžem dál. V minulém roce Česká obchodní inspekce, zkráceně ČOI, realizovala téměř 1800 kontrol a zhruba v 800 případech byly slevy špatně uvedeny. Nejedná se ale jen o kamenné prodejny. Nebezpečí číhá i na e-shopech. Ty se mohou prodražit právě přes nevyzvednuté balíčky. Navíc podvodných e-shopů v Česku neustále přibývá a největší žně mají právě na Vánoce. Proto by se mohlo hodit znát stránku ČOI, kde si jednoduše zjistíte, jestli e-shop, na kterém právě si objednáváte váš vánoční dárek, je opravdu důvěryhodný. Existuje však ještě větší nebezpečí, jak si můžeme na Vánoce zkazit život. A podstupujeme ho zcela dobrovolně. My víme, že zhruba nějakých jako z výzkumu víme, že nějakých 28% českých domácností aktuálně žije od výplaty k výplatě a nezvládá si nic odkládat. Nevytváří si tu jako rezervu, no, což není úplně ideální. A zároveň víme, že 1/5 rodin nemá úspory na delší dobu než 2 měsíce. Takže to jako lidi si řeknou, hele, půjčím si na dárky 30 000, to bude jako fajn, no ale pak ten dluh budou mít ještě 3 roky, že jo. Vánoční půjčka může pro někoho představovat šanci, jak si zajistit hezké Vánoce. Nejčastěji to jsou rodiny s dětmi nebo mladí muži s nižším vzděláním. Vyspovídali jsme proto důkladně zástupce této demografické skupiny, abychom zjistili, jaká je jejich motivace. Proč si půjčuješ na dárky? Nepůjčuju si na dárky.
Nad čím tedy přemýšlet, než si vůbec půjčíme na dárky? Je to podle mě nějaký zdravý selský rozum. A já říkám 2 takové jako zásady. Než si vezmu půjčku, tak bych měla jako přemýšlet asi nad 2 věcima. Jedna říkám, ta věc, na kterou si tu půjčku beru, by měla přežít splatnosti půjčky. To znamená, jako, jakmile ji dosplácím, tak ta věc by ještě pořád by měla sloužit a něco mi jako přinášet. A druhý pravidlo je, že ta věc by měla mi nějak jako zlepšit můj život. Jo, takže já říkám, hele, jako fajn, já jsem třeba získal lepší práci a potřebuju do ní dojíždět autem, koupím si auto, je to jako fajn. Udělám si jazykový kurz, dlouhodobě mi to vlastně jako přinese třeba vyšší výdělek, je to jako fajn. Zateplím si dům, budu platit méně za energie, je to jako fajn. Dokonce třeba dokážu si představit, že když bych měla syna, je to programátor, potřebuje nějaký lepší počítač pro to, aby zlepšil ty svoje jako znalosti, to pořád je to fajn. Ale přesně takový, hele, jako teď si chci jako zajet jako na Maledivy a vezmu si na to půjčku, tyjo, a pak ji budu 2 roky splácet. Může to mít ale děsivé následky, pokud si člověk půjčí u takzvaných nebankovních společností. To především ty společnosti, takový ty, který půjčují mikropůjčky, takový ty fakt malý 1000, 5000, 10 000 půjčky do výplaty, tam se přes ně dá dostat jako do velkých problémů. Jo, protože přesně ona ta půjčka působí jako lákově, hele, půjďte si 1000, zaplatíte nám 2x 500, ale už tam není takový to B, že když se zpozdím, tak hned tam naskakuje pokuta, protože tam jsou takový ty jako různý skrytý poplatky a procenta navíc jako ve chvíli, kdy ten člověk nebude řádně splácet a pak to naskakuje neuvěřitelně rychle. Já jsem vlastně za svoji praxi viděla případy paní, která si půjčila 30 000 u podobné společnosti a přišla o dům. A tak si tady asi můžeme všichni říct, že to nám za ty Vánoce nestojí. V minulosti jako více lidí zvažovalo tu půjčku na vánoční dárky. Myslím si, že tím, jak se o tom jako vlastně jako mluví a říká se, hele, jako půjčovat si na tyhle ty věci jako není dobrý, tak lidi o tom trošku více přemýšlejí a ta chuť si vzít úvěr na vánoční dárky se snižuje, což si myslím, že je fajn. Letos víme, že 84% Čechů považují půjčku na vánoční dárky za nemyslitelnou, což si myslím, že jako je fajn, že postupně ta finanční jako gramotnost jako roste. Neberou půjčku. Tady je to opravdu jako o tom, že by bylo dobrý, aby každý ve škole měl vlastně finanční gramotnost a naučil se nějaké jako základní pravidlo právě pro vytváření těch rezerv. Protože nejhorší je přesně to, když člověk jako žije od výplaty k výplatě a není si schopen nic jako odkládat jako bokem a nevytvářet si žádnou rezervu. To je prostě cesta do dluhové pasti. Česká společnost je naštěstí stále více informovaná, pravděpodobně díky finančním kanálům, které zvedají finanční gramotnost. Češi ale během Vánoc dokazují, že jsou především národ, který dokáže být štědrý. Naši lidé opravdu, když se něco děje, tak jako umíme pomoct, jako neváháme a jdeme do toho. Jo. Ivana Holásková je ředitelka Červeného kříže tady v Brně. Ten má tradičně u vánočního stromu kasičku, kde mohou dárci vložit libovolný finanční obnos. A ten jde potom na pomoc potřebným. My se teď v poslední době se zaměřujeme na individuální potřeby rodin, kde mají postižené děti, které ne všechno na jejich léčbu hradí zdravotní pojišťovna, tak potom tady z té sbírky přispíváme těmhle rodinám. Že jsou Češi o Vánocích štědří, dokazuje i finanční obnos, který pravděpodobně každý rok skončí v této kasičce. Třeba zpočátku první den třeba tam bylo 5 000, teď bylo třeba 20 000, jako jo. Ročně se pohybuje za ten měsíc a něco se tam vybere okolo 600 000. A tak ignorujme ty nablízkané reklamy a žhavé akce, které nás nutí utrácet. Buďme raději s našimi bližními, protože to je konec konců smysl. Trdělník. Pro Financial. Max Schwarz. Že jsou Češi štědří, nám dokáže i tady tento mladý muž. Co jsme od vás dostali? Já nevím, mám tyto kuponíky na punčík 2+2 zdarma. Je to obrovská čest, díky. A děkujem. Veselé Vánoce. A tebe, a vám. Together by